Po noci v tomto kempu pršelo opět. Se vydáváme do Hajdalu, kde bychom měli nastoupit na raft, vše ovšem závisí na stavu výšky hladiny řeky, která se včera po třídenních deštích nebývale zvýšila, takže naděje, že pojedeme, je velice mizivá. Autobusek vyjíždí, čekáme ještě na Viktora, který zapomněl, že odjíždíme o půl a ještě má v kuchyňce na šporáku vodu na čaj. Máme to 15 km na místo startu raftu. Během dnešního večera dám teda vědět, na co jste chtěli, že se to zrušilo. Jenom mi to tady pojď čár, jo. Je. Učíš se. Musím se upsat. Učíš se dělat. A pojďme se aspoň podívat na start. Na hladinku, ne? Už se tam byl podívat, nebo? Tam. No tam je. Je tam. No, tak tam moc neuvidíš. Neuvidí moc? No, uvidíš, jo. Uvidíš a bude se... Řeka Šoja. Pro dnešek nás zklamala svojí o půl metru vyšší hladinou. A tím pádem není možno uskutečnit zamýšlený sjezd raftem. Kdyby to bylo vyšlo, čekal nás 12 km okruh ve třech šunech po 4 plus instruktor. Bohužel. Další úsek, no, tady to vypadá taky pěkně. Good. No, co naděláme, no. To by bylo bombový tohle postup. Ježišmarja. Je ta červená? Jo. Je 5.7.2007, 10.15, jsme v jedné ze zatáček 12-kilometrového okruhu pro rafting na řece Šoja. Společnost provozující tuto službu nás zklamala, jelikož mají půl metru vodní nadstav. Četné větší vlny a podobné záležitosti by mohly ohrozit naše zdraví a proto se bohužel neuskutečnilo, co jsme si všichni neskutečně přáli. Neskutečné zklamání číší z očí všech zúčastněných. Jedná se o malou životní tragédii, prostě nejedem. Musíme se vžít do kůže třeba Ládínka, který je zde už po druhé za 10 roků a poprvé měl málo vody, a nyní má zase mnoho a opět nepojede.